čas ztišení. Rozjímání na adventní, vánoční, postní a velikonoční dobu. Zamyšlení na třetí neděli adventní. Evangelium podle Jana, 1. kapitola, 6. až 8. verš a 19. až 28. verš. Byl člověk poslaný od Boha, jmenoval se Jan. Přišel jako svědek, aby svědčil o světle, aby všichni uvěřili skrze něho. On sám nebyl tím světlem, měl jen svědčit o tom světle. A toto je Janovo svědectví. Když k němu Židé z Jeruzaléma poslali kněze a levity, aby se ho otázali. Kdo jsi? Vyznal to a nezapřel. Vyznal. Já nejsem Mesiáš. Zeptali se ho. Co tedy jsi? Eliáš? Řekl. Nejsem. Jsi ten prorok. Odpověděl. Ne. Řekli mu tedy. Kdo jsi? Ať můžeme dát odpověď těm, kdo nás poslali. Co říkáš sám o sobě? Řekl. Já jsem hlas volajícího na poušti. Vyrovnejte cestu Pánu, jak řekl prorok Izajáš. Někteří z poslů byli farizeové. Ti se ho zeptali, proč tedy křtíš, když nejsi ani Mesiáš, ani Eliáš, ani ten prorok? Jen jim řekl, já křtím vodou. Mezi vámi stojí ten, koho vy neznáte. Ten, který má přijít po mně, jemu nejsem hoden rozvázat řemínek u opánků. To se stalo v Betánii, na druhé straně Jordánu, kde Jan křtil. Jan Křtitel svým svědectvím zjevuje velikost vtěleného slova. Vydává svědectví o světle, aby všichni uvěřili. Je to jeho životní úkol, jeho velikost, jeho pomoc lidem, aby i oni byli osvíceni Kristem a žili v radosti. O Kristu Jan Křtitel svědčí, když volá srdce, aby se obrátila k Pánu. Urovnejte cestu Páně ve chvíli, když uděluje křest pokání jako bezprostřední přípravu na příchod Pána. Vyznává o Pánu Ježíši, že je Pán. Mezi vámi stojí ten, koho vy neznáte. Nejsem hoden rozvázat mu řemínek u opánků. Že je světlo. Pravé světlo, které osvěcuje každého člověka. Že je beránek Boží, který snímá hříchy světa. Syn Boží. Znáte takto Krista, který je radost? A svědčíme o něm. Dnešním zamyšlením nás provázel monsignor Pavel Posád, pomocný biskup českobudějovický. Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství českobudějovické za finanční podpory spolku Most.